Ahoj, já jsem Tomáš, cesty za snem a tohle to je Jirka. Ahoj Jirko. Čau. Nebudu Tomáši. Ti podávat ruku, nebo jen takhle? A. Pum. Takhle. Udržíš se na tom. Jo, jasně. Ukáž, roztáhni mi. No. Jsem to asi nepřipravený, ale dobře. Hele, tohle to udělá po měsíci nebo po třech týdnech, co ti vzali nohu? No, je to tak měsíc celý. Ale strašně zajímavý je, jak jsi vyrovnal s tím, co se vlastně děje kolem tebe. Ty jsi začal psát, jo? Ty jsi někdy předtím psal něco? Předtím jsem nic nepsal, ale... Co jsi měl z češtiny ze slohu? No, to bylo hrozný. Můj úžasný deníček s jednorožcem mi byl přinešen, bych řekl tak, druhý den po nehodě, nebo třetí den po nehodě. A ten původní teda plán byl, že si začneš psát rukou na papír? Tak, přesně tak, psal jsem svojí rukou, na to nejsem vůbec zvyklý, strašně škrábu, nikdo to po mě nepřečte. Jirka je autor takového docela zajímavého internetového blogu, kde si vypisuje všechno to, co se mu den po dní děje od nehody na motorce, kdy vlastně hned druhý den, dá se říct, si přišel o nohu. Nás to všechny zaujalo, nebo prostě dneska už to sleduje spousta lidí, lidi ti tam píšou, lidi to sdílej, podporují tě, nebo ti píšou, že je to nějakým způsobem jako motivuje. Na začátku je varování, něco jako v South Parku, že vás čekají hodně explicitní slova, scény, popisy všeho možného. Fotky stehů, no, kterou ne každý dal. Já jsem ji otevřel. Jo, dobrý. Jako nevečeřil se toho. No, nevečeřil, ale jako, je to prostě zajímavý, no. Jako, že je dobře, že jsi to dal na ten proklik, aby no, to bylo hned na první pohled viditelný. To by někoho mohlo rozumnej tak. Rozrušit. Tak, minimálně rozrušit. A druhá věc, to, co asi zaujalo strašně hodně lidí, je to, že jsi u toho prostě vysmátej, že si z toho děláš srandu. A takhle já si přijímám realitu, která se stala a myslím si, že mě to si způsobem léčí a posouvá. Takže tomu zůstávám dál a budu to dělat dál. Za mnou přijdou kamarádi a bavíme se, vtipkujeme a všechno a vůbec si neuvědomuju, že vlastně jsem bez nohy. Na co se můžeme ještě těšit, protože tam jsou věci jako amputace nohy. První čurání, první velká, první koupání, první erekce a takovýhle věci. Takže na co se člověk může ještě těšit do budoucna? Nebo ty to nevíš vlastně, ty nevíš, co bude zítra. Teďkon tam určitě bude ten, kdo to čte, tak ho bude zajímat, co se děje s Kačkou, protože jí čeká velká a zásadní operace a Kačka na tom není tak skvěle jako já, takže jí držte palce. A všechno zvládneme, všechno bude v pohodě a těšit se můžou teda na naši rehabilitaci, na moji novou ťapinu, jak s ní budu chodit, jak s ní budu běhat, jak s ní budu padat. Dobře, hele, tak jestli vás Jirka zaujal, tak jako nás a spoustu dalších lidí, tak se mrkněte na pacholek.com, si říkal, že to je... Je to tak, já si myslím, že tak do 2 měsíce už tam budu někde běhat, co? No ale tak ty můžeš psát o těch hezkých věcech, ne, jak běháš. Já budu psát těch hezkých věcech, ale už to nikdo nebude číst. No, to je tak bývá, no. Ale tak jo, tak se mrkněte na Jirku, určitě ho uvidíte na nějaký naší akci, která se bude blížit a bude následovat, protože je to obrovský sportovec a miluje výzvy. Proč se směješ, je to pravda, ne? Budeme mu držet palce, tobě i Kačce, aby vás to už moc nebolelo a abyste se dostali zpátky, když vy už jste právě to nejhorší překonali, vy jste tady, vy jste zpátky. Žijete, milujete se a je to v pohodě. Tak jo, takže happy end. Jo? Tak se mi hezky, mějte se hezky. Čau. Čauvec. A jak se ti jako houplo s cévkou? To vlastně. Tak jako... raní, že jo? Raní prostě přichází. Ráno jsem vzpomněl, že už jsem měsíc nebyl. Ne, nebo třeba i přes den, že jo? Vlastně nevím, jak už jde, no. Vlastně mozek je debil, no. Tak to úplně ne, ale ty si ležíš, ta cévka se stáhne. No to nejde, že se stáhne, ale ty si stáhne, ležíš na té cévce, kam vede do pytlíku, že jo? Takže se nepohne a teď se to zvedne a vlastně začne vytahovat. Zkoušejte si to někdy, kluci. Počkej, to jsme měli nahrát, ty vole.